Dámy a pánové, vítejte u dnešního videa, já jsem Epipeler a jsem tu bez... Ale do stage 364 jsem doskákal mimo kameru. Od této stage budu skákat před kamerou a příště si třeba dáme toto oby úplně odznova celý s kamerou. Byste viděli, jak funguje průběh vlastně tohohle oby a vlastně jaký taktiky tady existují. Protože tady je taktik vážně celá hora. I vyjavy asi moc na taktiky nedbali a teď jim lidi tady přeskakují to s taktikama a vlastně to obě stojí. A teď chcou tady za nějaký easy mod robuxy, což jako easy je to samo o sobě. A oni tady ještě dělají nějaký easy mod. Jako jsou tu zrádní stage, ale omlouvám se za hluk na pozadí, nevím jestli to slyšíte, to na tom pozadí, ale já to teda slyším, když natahrávám. Nicméně taky jsem se vrhnul na OBS-ko, už nenatáčím přes Active Presenter, jako jsem doteďka natáčel, teď natáčím přes OBS Studio, Open Broadcast Software, takže... A koukám jako, že se to ani moc neseká, což, za což jsem vážně rád. A chtěl bych taky celému Open Broadcast Softwareu poděkovat, že vyvinuli takovýhle software. A já vlastně pomocí něho můžu natáčet. A hlavně bez lagování. Za což hlavně nechválím třeba zase Atom Inc. Protože tím se vážně Active Presenter hodně sekal a i při renderování videa to bylo strašně zdlouhavý. Takže děkuju Broadcast Softwareu a tomu přeju hodně štěstí v příštích letech. Až vyvinete třeba a to má nějakou aktualizaci, já třeba zase Active Presenter zkusím a uvidím, jak se mi to bude líbit. Taky nemám úplně nejvýkonnější počítač, takže to nemůžu taky úplně srovnávat, ale podle mě je OBS-ko výhodnější. S OBS-kem taky mám víc zkušeností. Jsem ho jednou zkoušel, takže mám s ním více zkušeností než s Active Presenterem a líp se mi přes něho nahrává, protože OBS je prostě profláklý software. No tak to jsem podělal, takovou easy stage jsem dát. Ale tak taky se to jmenuje Easy Oby, tak musí být Easy. Easy Oby. A nechápu, proč jsem tohle to chtěl natáčet, protože je to tak easy, že podle mě lidi žádný návod nepotřebují. Ale protože já budu hodnej a asi jsem první z českých youtuberů, kdo to natočili. A že takový rider mě teď bude mít za blba, ale... Já prostě jsem to chtěl pro vás natočit. Rider je zase youtuber na trochu jiný úrovni. Jo. Chci brát taky v potaz to, že já jsem začínající youtuber a ne.
Louvamos seus arlucos. Vamos pousar. Máme, víte, taký advent, takže trochu teď máme honičku, ale jinak nicméně teď jsem ve studiu a Bacon Boy je opět vedle mě a hraje taky, ten spíš kouká na GTAčko. Jo, ten kouká na GTAčko. Ten drahý GTAčko chce koupit. Nicméně studio máme u mě doma a točíme vlastně tady. Nebo u mě doma. No, já bydlím u svých rodičů a máme tam studio, takže vlastně nedá se říct úplně studio. Teď tam máme jenom takovou jednu vyhrazenou místnost, kde vlastně natáčíme. Do mě natáčíme bez webkamery, protože si to rodiče nepřejou a aby tam byly vidět prostory, takže... Takže prostě... Hold, zatím bez webkamery. Proč mám jít? Ne, tak mám jít potom zeleným. To teda nechápu, jak to mám udělat, ale asi to tak, asi tam na to existuje zase nějaká taktika. Pokud znáte nějaké taktiky, které jsem v tomto videu neukázal, klidně mi napište o nich do komentářů. Já je vyzkouším a třeba se objeví v dalším videu. Nicméně doufám, že dáte like, odběr a zvoneček. A nicméně asi může mít na to. Takže nazdárek, zdárek, já jsem Apebeler, jak už jsem říkal. Dneska jsme Easy Fan Obby 625 Stagey. Stagey. What the fuck? A už mi rozsvítí zase skip stage. A to vy já to zase vidíte, už je tam ta šipička a tam mě vždycky štve. Já nevím proč, ale já jsem zvyklý prostě na ty klasické escapy a tyhle ty prostě oby trochu jiného druhu mi prostě dělají občas problémy. Jsem zvyklý na escape, jo. Já nejsem zvyklý tady, jak vás to úplně odhazuje a jak vám to udělá ten další skok, který vy vůbec nespustíte. Tohle to escape totiž většinou nedělají, třeba že vás ponoří do země a... What?
что у меня лобит. О, знам об игре Solitaire. Já nevím, fara balonku a konec, jo. Nějakej badge. Jo, a odejděte si ze hry. Znám takovýhle obíčka, ale ty mě prostě nebaví. Já mám rád výzvy a prostě obě, za který budete rádi, když je dokončíte a budete se něčím pochlubit. Nicméně za dalších třeba, já nevím, za prvních 15 odběratelů natočíme video ze hry Roblox Sharkbite. Jestli se nemýlím, tak budu jediný z pár youtuberů českých, který Sharkbite točí. Možná, že i první. Já jako YouTube takhle moc nesleduju, to já spíš tam nahrávám, jo, protože já nechci si budovat konkurenci. Jo, já nechci budovat konkurenci, aby jsme v budoucnu měli nějaký problémy třeba s Ryderem, jo, že bychom mu dělali, že by nám konkuroval, jo, to vůbec, jako a dokonce on, aby on nám konkuroval, jako to si teda nepřeju, aby takovýhle zmetek konkuroval normálním lidem. Jako my nemáme jako von triliardu robuxů, aby se měl čím chlubit. To my takovýhle nejsme. My prostě točíme forfaj bez robuxů. A jsme féroví youtuberi. A ne hovada, který si myslí, že jsou zázračný. What? To jsem takhle? Ne, tak takhle nemusím. Wow, to je hustý. Dobře, najskorpěli jsme to bez šipičky. Ne. Zkusíme druhou stranu, jestli ta nepřinese štěstí. Úplně bylo to taky na posledním, co se mi stane vždycky. Jo, že už mi zbývá třeba poslední čtvereček a prostě spadnu. Najskoro, zase bez šipičky. Ale já nemám šovnutí pety. Show enabled. Nice pets. A já mám tady chat wolf. A tady to asi žádný speedy nepřidává, když na to koukám. Ale co se mi líbí, tak dělej přesně to, co vy. To třeba Peti ve speedrunu, jak jste viděli ještě na mém starém účtu, tak no dělej. Jo, a taky mám pro vás novou zprávu, už hraju na účtě ApePeller YouTube. Už nehraju na svém osobním Roblox účtě, ale už mám přímo na YouTube jenom. Už mám. Jmenuji se ApePeller YouTube a můžete mi dát follow a frienda. Já budu moc rád, když budeme mít na Robloxu třeba 1000 followerů, tak já založím rád grupku
na YouTube taky budu rád za prvních 15 odběratel. Hodně rád bych byl, kdyby se jich tam nazbíralo aspoň 100. Nicméně o to vás budu žádat až někdy, třeba až splníte, já nevím, 50 odběratelů. Ale nicméně já po vás nic nechci, jenom vás žádám, že kdybyste chtěli, můžete dát odběr, zvoneček, like k tomuto videu. A doufám, že se vám video bude líbit. What? Co se to dělalo blbě? Hej, já to ofejkuju. Hej, já to fejknu. Nevím, jestli to mě neodhazuje, že to fejkuju. Proto já si rád zkrátím obě. Že můžete skáčet. Protože skáču jenom celá půlku tý stage a vlastně zbytek si třeba přeskočím, anebo co to tu prdlo. A nevím, jestli to nebylo v mém pozadí, ale třeba Bacon Boy, ale tohle to vypadá, že to bylo v Robloxu, protože já mám sluchátka. Ale jsem to něčím udělal já u Robloxu. Jsem to něčím spustil prostě a ono se to uprdlo. What? Co to je za oby tohleto? What the fuck? Hele, teď se na mě otočil Bacon Boy. Já se samozřejmě na to oby, když se na mě otočí Bacon Boy, moc nesoustředím, tak doufám, že jsem mezi tím nic nepodělal. Teď musím je dělat co? Dobře, tak teď přeskakujeme světlý kostičky. High score. Ještě jsme v těchhle těch... Dobře, dám si cíl. No, tak už si cíl nedám. Chtěl jsem říct, že ani jednou nezemřu, což už se mi nepovede. Ale... Nicméně doufám, že se dostaneme až dneska až na konec tohoto oby. Neskoro. Bylo to teda s jedním zhebnutím, ale bez šipečky. Jak ono je to tam? Jo, už to vidím. Já si tady musím dát bacha. Teď, no. Proč mě to odpalí? Jsem nepochopil trochu, pánové. Spíš dámy a pánové. Já nevím, kdo mě sleduje. Já to ani nějak neomezuju. Prostě mě je jedno, kdo nás sleduje. Jestli pánové nebo dámy. Protože my jsme rádi za každýho, kdo nás sleduje. A nicméně my jsme bezrobuxoví, protože nechceme, aby to, co děláme my, mohl používat i ten, kdo Robuxy nemá. Samozřejmě časem už se jako na to seženeme Robuxy a budeme taky používat, ale pouze v krizích. Nebudeme používat třeba, že si budeme chtít koupit nějaký vylepšovátko, třeba nějaký speciální dropry, když budeme točit tycoon. To vůbec ne, tomu ty robuxy my ani nechceme. Ale nicméně já už tu zemřel asi milionkrát, akorát nechápu proč. Jestli jsem tam spadl na druhé straně, nebo mě to zase odpaluje z těch žebříků. Vidíte, teď jste to viděli, já máčknu jednou mezerní. A koukejte, co mi to udělá, ono mě to odpálí z toho žebříku. To už. Já musím vážně máčknout jenom jednou, viděli jste to teď. Já máčknu jednou a ono mě to schodilo. Počkej, co to znamená skip seeming? Yes. What? Ono mě to skipnulo.
Click the blue escapes. Takže mě se načetl skip. Jako za asi za hraní. A když dám blue skips, tak blue one skip. Tak to bude stát Robux. Mně to bylo jasné úplně. Games. 2 to mě v tom obě vážně nepřekvapuje. Předtím tam byla horda s tím zvladatelných, taky jsem to skipoval. Jsem si nahrál pár robuxů a prostě skipoval jsem to, protože je to vážně občas úplně nezvladatelný stage. Ale vážně, já klidně řeknu Raiderovi, ať to natočí na svůj channel, že vážně to prostě nejde a ať vám to sdělí klidně on, když mě nevěříte. Protože se vsadím, že mezi váma jsou lidi, kteří mě nevěří a klidně ať vám to natočí Inteligent, který stejně má IQ na nule, takže ten bude říkat, že to jde, protože je to můj konkurent a mě tam jenom vystřihá, jak to skipoval a udělá z toho, že to přeskákal. Protože já vím, sám jsem viděl tvorbu jeho videí, takže já vím, jak on to tvoří a tím vám taky chci ukázat, že vážně Raider je podvodník a že to není realista. Že on nic nedělá v realitě. On to všechno vyskipuje a pak to jenom v editoru upraví, aby to vypadalo, že to prostě přeskákalo. To je všechno, co Raider dělá. Proč by se taky on snažil něco udělat? Samozřejmě chápu, že je to můj konkurent a že o něm nechci říkat nic hezkýho, ale prostě tohle je o něm pravda. Co já jsem viděl na vlastní oči. Co on dělá s těma videama. Doufám, že Epipelovi věříte a že nevěříte trubce Raiderovi. Wow, jejda Maria. Já taky, samozřejmě taky do toho střihám, ale jediný, co vlastně v tom střihám, je to, že do toho přidám intro a vážně to hned exportuju na YouTube. Já vám klidně ukážu, klidně udělám screen record, že vážně nic neupravuju. Já vážně rovnou dávám videa na YouTube. Jenom do toho přidám intro a vlastně hned to šupají na YouTube. Vlastně ono to na ten YouTube šupají už i bez intra, ale já tam vlastně exportu, dělám z toho koncept a pak tam do toho nahraju to intro.
samozřejmě ten chce mezi Raiderem a náma loďákama chce samozřejmě udělat konkurenci, jo, aby jsme se začali konkurovat navzájem. Ale samozřejmě já tomu chci zamezit, aby vlastně on nás nemohl v žebříčku předběhnout. Jo. Vlastně my teď jsme v žebříčku youtuberů přímo pod Raiderem. Pod Vendelim a Vendeli je pod Raiderem. Samozřejmě Vendeli ten je už dlouholetý konkurent Raidera, jo, a Raider buduje konkurence s kýmkoliv může, jo. What? Co se ti nelíbí? What? Co to je? Teď já na to stoupím a ono mě to zabije. Vážně prapodiv. No tak, tam jako je nezvladatelná stage. To já dokonce skipoval minule. Jsem ji jednou teda měl a normálně jsem ji skipl, já se na to nemohl koukat. Vidíte? To prostě nejde. Ještě musím najít taktiku. To nějaká taktika musí existovat. What the fuck? To vůbec nejde. Já tohle to obě netrénuju, jo, což na mě vidíte, že mi to prostě vůbec nejde. Takže taky jsem nějaký stage před tím, co jsem hrál mimo kameru. Jsem taky jako u nich strávil třeba půl hodiny, jo, ale tohle je extra. Nejskor. No, jako já vám to říkal, že je to nezvládatelný, když to Raider zkusí. A pak ať mi píše do komentů, že jsme debilové a říkáme, že vše nic nezvládáme. Jo, tak ať se to pak Raider vyzkouší, jo. Já se vsadím, že Raider nikdy takovýhle oby nehrál, jo, a on se to do mě natrénuje a pak bude říkat, jak je to easy, jo, protože já jsem férovej, on je podvodník. Hej, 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 nice score. Když tak slovo nice score, to jsem vymyslel já. A vymyslel jsem to z názvu procesoru. Intel Core a Nice jako výborné. What? To by mělo jít. A nebo takhle to musím udělat. Asi jo. To musím udělat takhle. Jsem si to chtěl teda zkrátit, jako to dělám vždy, ale očividně tohle obě je vymyšlené tak, aby to tu nefungovalo. Tady v tom obíčku pravidlo zkrať si a vyhraj očividně nefunguje. A nechápu, proč se dávají tyhle ty debilní stage. Omlouvám se za hon, který je slyšet až do studia, ale prostě
hold to tak je. Možná budu muset natočit další díl. Já to asi nechám na další partko. Takže já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak dejte like a odběr a zvoneček. A uvidíme se u dalšího videa. Takže nazdar.